Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího Forfota. Zdraví Honza Březina. A Roman Pihán, ahoj. Tak, navážeme na předchozí díl, kde jsme si představili nějaké příslušenství. A dneska bych chtěl promluvit o takové specialitce, kterou jsme tady dali dohromady. Ne, že bychom to vymysleli, ale poskládali jsme to dohromady a říkáme tomu bezdrátový ateliér. A vynálezce bezdrátového ateliéru je pan Marconi. Případně Tesla. Případně Tesla, ale pozor, výraznou inovaci provedl pan Březina. A Pihan. O co jde? Dneska fotit v ateliéru a čekat, že za váma přijdou klienti, aby z toho zbohatnete, je představa hezká, nicméně lichá. Takže vy musíte přicházet neustále s novými nápady, musíte neustále chodit za klienty, hledat zajímavé prostředí, aby ty vaše fotky byly jiný a klienti o vás stáli. To je bohužel pravda, jinak se vytvoříte ateliér na mítince. Tak. Takže potřebujete vybavení, které bude maximálně flexibilní. Co my jsme udělali? Vzali jsme světla, které se jmenují Digitalis Pro S400DC. Což zní strašně šíleně. Jsou to fomie, což u nás asi úplně nepřekvapí. A jsou uvnitř vybaveny takovouhle ohromnou baterkou, která umožňuje to, že těch slibovaných 400 Wsekund, což, jak jsme si posledně řekli, není málo, dokážete vysvítit kdekoliv. Ale současně je třeba upozornit na to, že je to ten impulzní záblesk, ten blesk. Jasně. Nečekejte samozřejmě nějaký jako intenzivní světlo trvalého typu. Ta pilotní žárovka je slabá. Jo. A těch 400 Wsekund vám dává výbojka, co tady je. Uprostřed je jenom ledka, abyste ji uživili, ta je tak jako pro hrubou orientaci. Ale co je důležitý, dokážete svítit v interiéru, v exteriéru, nepotřebujete 220. Prostě tu věc jenom zapnete, ona naskočí a vy můžete kdekoliv, kdykoliv blikat. S tím, že na jedno nabití toho akumulátoru dáte spolehlivě několik set fotografií. No a můžete mít sebou, ty baterky jsou výměnné, tak můžete mít sebou dvě sady rezervních baterek a můžete blikat celý den a nic vás neomezuje. Notabene, kdybyste fotili ve studiu, kde máte 220 k dispozici, tak samozřejmě můžete k tomu světlu připojit, nevím, adaptér. Jestli 12V nebo 9V adaptér a jedete normálně na 220 jako obvykle. Ale osobně jsem si ověřil, tohle je vlastně novinka posledních, nevím, dvou let, takže s tím jsme se nikdo před 5 lety nesetkali. Osobně jsem si ověřil, že absence těch drátů 220V, případně těch, co spouštějí to světlo ve studiu, je jako nesmírně osvobozující a příjemná. Jo. Navíc ty světla jsou vybaveny rádiovým odpalováním, takže odpalovač, který tady máme, je takhle maličkatej, dáte si ho na foťák. Je šestikanálový, takže můžete 6 světel ovládat každý zvlášť pomocí plus minus, takže k ním ani nemusíte běhat. Když máte třeba světlo pod stropem, tak je to jako opravdu praktický. A tím, že je to rádiový, tak to spolehlivě funguje i v exteriéru. Já jenom doplním, že zasouvá se to do patice na blesk, takže každý fotoaparát, který má patici na externí blesk, by měl být schopen tohle úplně bez problému použít, čímž máme zkušenosti ve studiu. A to plus minus, o kterém mluvil Honza, to je vlastně ovládání intenzity toho světla. Takže nemusíte k němu chodit, ovládáte si to na foťáku nahoře vlastně, jako kdybyste k němu šli a pootočili, což je opravdu nesmírně praktická záležitost. Jo. Takže na odpalování nepotřebujete žádný drát. Na napájení nepotřebujete žádný drát. Přenést fotky z foťáku do počítače dneska zvládnete přes Wi-Fi. Dokonce i na modelech střední třídy, jako je od Canonu 70, 80, od Nikonu ty 5000, 7000, tohle umějí. Dokonce z počítače, třeba do televize, abyste to ukázali klientovi, už to dneska taky dokážete bezdrátově. Řada projektorů, který mají firmy pod stropem zavěšený, už dneska také umí vlastně přes Wi-Fi bezdrátový přenos fotek a vůbec celý prezentace. Takže to taky zvládnete. No a fotky stahujete nebo přenášíte do notebooku, který taky dokáže pracovat na baterky. Dneska běžně ty notebooky vydrží 6 až 10 hodin. Takže vy vlastně můžete kamkoliv přijít, je jedno, jestli je to interiér, exteriér, jaký je tam vybavení nebo cokoliv, a dokážete nasvítit, nafotit, upravit a odprezentovat fotky, aniž byste potřebovali jediný drát.
A to si myslím osobně, že je vlastně největší revoluce ve studiové technice za posledních 10 let. Protože za posledních 10 let všichni ladili kvalitu materiálů, softboxů, a tvary reflektorů, ale principiálně to svícení bylo plus minus všude stejný. Bylo to spíš o kvalitě a o odolnosti, ale ta funkčnost byla pořád stejná. Tím, že teď najednou můžete opravdu fungovat úplně bezdrátově a nepotřebujete k tomu nějaký obrovský generátory nebo něco takového, ale je to opravdu takovýhle kompaktní světlo, tak to je věc, která jako dramaticky mění možnosti. A je třeba poznamenat, že světla, které nepotřebovaly 220 V, 230 V, byly už dřív, relativně před 5 lety, ale když jste chtěli jet na tento typ jakoby generátorů bez 230, tak to byly jako akumulátory podobné vlastně akumulátorům z auta. A ta cena byla enormní. Cena byla enormní a samozřejmě přenositelnost 30 kg akumulátoru byla velmi pofidérní. Čili ta revoluce v těch světlech, který dneska díky elektronice, LED diodám a tak dále, umožní vlastně jet nevím kolik hodin na bateriový blok této velikosti, je opravdu jako excelentní a v tomhle je to obrovský pokrok. Jo, navíc dneska třeba tyhle ty odpalovače podporujou i high speed synchro. Takže i s těmahle velkýma bleskama člověk může pracovat s krátkýma časama. Takže opravdu jakoby pro tu kreativitu toho fotografa se tady otevřel obrovský prostor. Většina těch limitů, která byla u té studiové techniky, padla. Naopak zůstaly všechny ty benefity toho, že mám velké množství světla. Kvalitního. Kvalitního. Takže si jste schopni poskládat za 30 až 50 tisíc výbavu, s kterou nafotíte, co se týče světelných podmínek, opravdu prakticky cokoliv. Mimochodem, kolik vlastně stojí tohle světlo? Ty to budeš určitě pamatovat, já to vždycky zapomenu hned, ty čísla. To je dobrá otázka. Pak, jestli to nepamatuješ. Napíšeme vám to tady pod video. A tady to je. A jsou to 10 000, nejsou to 100 000, co to bývalo. Takže je to dražší než normální světlo, které... Ne o moc. Ale není to jakoby, je to řekněme 50%, 70% navíc, říkám to správně. A co je důležitý, vy vlastně získáte ty baterie, tu flexibilitu, zaplatíte za to tím, že nemáte to silné stabilní světlo. A cenově tam ten rozdíl není dramatický, je to spíš o tom, jestli je pro vás důležitější ta pilotka nebo ta flexibilita. Možná bych mohl to vzít, rozsvít mi prosím tě tu letku. My jsme minule ukazovali tady za náma na zdi ty kužely, což byla silná 300 W halogenka. A teď si všimněte, a že je to... To je všechno, přátelé. Tohle je maximum. Takže je to tak, že nastavili to. Takže jakoby představte si to spíš jako takovou LED čelovku. V tomto směru je to opravdu bateriový světýlko, čili tady nelze čekat, že byste fotili nebo nějakým způsobem jako nasvěcovali tu scénu tou pilotní žárovkou, což u tam těch starých světel, kde byla 300 W halogenka, teoreticky šlo. Jo, takže tak to je. A ještě tady máme flashmeter, což je věc, která samozřejmě taky dokáže fungovat zcela bezdrátově, což ano, do toho našeho konceptu. I bez 230 V. Do toho našeho konceptu zapadá. Často se mě lidi ptají, jestli potřebují flashmeter do studia, ano nebo ne. A moje zkušenost je taková, že pokud svítíte scénu jednoduše, jedním, dvouma světlama, nemáte žádný okolní světlo a podobně, tak metodou pokus omyl to dneska na digitálu dáte na třetí, pátý pokus. Čím víc budete mít světel, čím víc budete mít zdrojů světla, čím komplikovanější budete mít nasvícení, což znamená lesklý předměty a podobně, tím se celá ta věc komplikuje, protože vy potřebujete zjistit nejen kolik je toho světla, ale odkud přichází. Což metodou pokus omyl neuděláte. A tady, protože flashmeter dokáže měřit směrově to světlo, tak dokážete zjistit, jestli mi to dělá tamhle ten reflektor, nebo tenhle reflektor, anebo jestli je to odraz tamhle od stropu, anebo jestli to náhodou není to denní světlo. To je pravda, na druhou stranu je třeba poznamenat, že ty máš nějaký lepší flashmeter, já mám trošku jednodušší. Tahle věcička není levná a odhaduju, že má cenu jednoho světla. To rozhodně no. Čili jakoby je to otázkou, jestli jako začít tímto, nebo tím skončit až poté, co zjistíte, že fotíte ty komplikované scény, že s tím máte problém, tak si pořídit flashmeter. A já si osobně myslím, že bych s tím jako nezačínal. Že je to spíš určitě takový jako navíc bonus. Je potřeba říct, že ty cenové rozdíly jsou obrovský. A z mojí osobní zkušenosti je tady jeden jediný parametr, za který má smysl si připlatit.
A to je voděodolnost, pokud chcete fotit v exteriéru. Déšť. Pokud budete fotit v interiéru, tak v podstatě stačí bohatě ty základní modely. Všechno nad tím byly věci, které se hodily u filmových fotografie, u digitálů, je v zásadě nepotřebujete. Takže tím, že máme mobilní studio bezdrátový, tak jsme volili flashmetr, který je přece jenom kvalitnější a je voděodolný. Pokud bych fotil jenom v interiéru, tak by ten flashmetr mohl stát třetinu, co stálo tohle. Jinak všechny flashmetry, pokud já vím, úplně všechny jsem neviděl, měřej vlastně intenzitu trvalého světla, takže vlastně fungují jako expozimetry fotoaparátů. A hlavně, to je to od toho slova flash, umí vlastně změřit intenzitu záblesku. Čili vlastně to bleskový světlo, který trvá tu tisícinu vteřiny, tak vám řeknou vlastně, jakou clonou, případně i zem máte fotografovat v tomto záblesku. Odtud slovo flashmetr. A je to vlastně kombinace expozimetru a flashmetra. Pokud já vím, tak všechny, kteří jsou dneska na trhu, dělají toto. Ano. A víc není potřeba, pak samozřejmě jsou tam různé blbosti, které jsou... Vyšší modely umějí počítat kontrast, což si můžete spočítat sami. Sčítat ty dvě světla dohromady a tak dále, paměti. Případně měření teploty světla, což zase v případě digitálu asi white balance není zase tak jako důležitá záležitost. Jo, čili i ten levný flashmetr, který má tyhle dvě základní funkce, vám vlastně vyhoví. Jediný problém je, že většinou jsou jako takový opravdu jako interiérový, jak se tomu říká, květinky. Jako. Šunty. O, dobře. Tak květinky, to zní mnohem víc. To zní lépe. Souhlas. Takže tolik k tomu bezdrátovému studiu. Pokud by kohokoliv zajímaly detaily, zase rádi odpovíme v diskuzi. Za mě osobně to bylo neuvěřitelné osvobození, protože když si pořídíte svůj první ateliér, tak je to neuvěřitelná radost. A po půl roce, po roce zjistíte, že už jste vyzkoušeli všechny kombinace židliček a stoliček a chytíček a kůží na zemi a látek a podobně. A že byste chtěli taky občas fotit něco jiného. A to je ten okamžik, kdy pak si jako strašně oceníte to, že můžete fotit venku, v zahradě, v kostele, kdekoliv, prostě kde objevíte zajímavý prostředí. To určitě, to je další jako etapa vaší fotografické praxe. Tak jo, přátelé, mějte se hezky a příště na skle. Tak, bez drátu, na skle.